Ahoj, zde je Vidlák, vítám vás na internetu a na YouTube a dneska je tady pěkně horko a ještě tady bude horko a právě tady pálíme nějaké větve a já toho využiju a ukážu vám, jak snadno se dá chodit po žhavém uhlí. Lidé z toho dělají velkou vědu a dělají z toho něco tajemného a šamanského a přitom je to úplně jednoduché. Stačí jednoduše se nebát a do toho žhavého uhlí skočit. Tak já počkám, až to tady trošku přehoří a dohoří a pak do toho skočím a vy budete u toho. Tak zatím. Tak, zde je opět Vidlák, oheň už dohořel a tak jsem ho trošku rozhrabal, bohužel na tom videu se mi to nějak smazalo, jsem něco špatný knoflík jsem zmáčknul a ono se mi to nenahrálo. Takže jsem chtěl říct, že tomuhle tomu běhání po žhavých uhlících se také říká firewalking, píše se to firewalking, tak si to můžete najít na internetu, no, a uvidíme, jak to dopadne. Tohle jsou moje nohy. Radši si ohrnu nohavice, aby mi neschořely, protože to by byla velká škoda. To by mě asi moje dívka pěkně vyčinila, jak jí dělám lumpárny. Tak a rovnou tam teda rychle skočím. Oh, au, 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 tu vám teda řeknu, že to bolí, jak víte co. Ale já se nevzdám a běžím znova. Tak. A ještě zkontrolujeme spáleniny, tak se na to podívejte, no, spíš jsou tam nějaký zabodaný větve, než aby to bylo spálený, takže by to chtělo asi nějaký lepší podklad. Tak, takže to bylo dneska pokus o přechod žhavého uhlí. Trochu to bolí, ale spíš než by to bolelo, tak to píchalo, protože tam byly různé ještě větvičky a kamínky a já nevím, kopřivy nebo co to bylo. Takže mějte se krásně, opatrujte se, nedělejte žádný vylomeniny a ahoj. Tak, zde je opět Vidlák, je druhý den, jsme na místě činu a já se jdu podívat, jaké škody zanechalo přecházení ohně na mých nohách. Takže v noze číslo 1, tady mám zapíchnutou nějakou větev, tady je to trošku spálený, puchejře tam nejsou, ty tam byly včera, a noha číslo 2, ta vypadá trošku hůř, tady jsou nějaký puchejře. A co k tomu říct, řeknu k tomu tolik, že zatím jsem přecházel žhavý uhlí 4x a z toho v 2 případech jsem se spálil a ve 2 případech jsem se nespálil. Zatím se mi nepodařilo přesně zjistit, proč se tak stalo, ale mohu říct toto, že vždycky, když jsem přecházel přímo ohněm, tak jsem se spálil a když jsem měl ty uhlíky, když byly nějak rozhrabaný někde jinde, tak jsem se nespálil. Takže a možná v tom je nějaká finta. Něco, co člověk musí dodržet, aby se nespálil. A pokud tu fintu znáte, tak ji můžete napsat do komentářů, ať se ostatní poučejí a ať si můžou dělat nějaké přecházení ohně doma na zahradě a ať se u toho můžou dobře pobavit. Takže mějte se krásně a sejdeme se u dalšího videa. Ahoj!